by chadila, písňu zavadila, strátky dáva, vyzýva arla, prátá voka, stará volubila, prátá voka, víno běregla, prátá voka, stará volubila, prátá voka, víno běregla. My natáčíme, ne? Tak dělej. Dobrá půjčka. Ty jsi mu zavadila. Ale prastě ne. Prastěpnovo. Prastěpnovo, já jsem musel zapal. Jdem, počkej. Máš Kvervič. Já se bojím. Já se hrozně bojím. Pronásleduje mě. Je tady. Je tady. Já spadnu.